Dobre, začíname. Vítam vás na našom nesmierne zaujímavom gala pobedi, do bedi. A uvidíte neskutočne kus vás. Prečo sa zapla tá telka? To je prvé kuslo. Zapnutá televízia. Vidíte, čo je uvidíme. Vidíte na televízia. Dúčka, šerpa. Všimte si to školní. Je růžová? Jedna ještě růžová? Je růžová. Má to zároveň skrinku. Dá se to zapovat. To pátý číslo. Oba to mohlo sníkat, když našerová skrinku. Je žlutá, je žlutá. Druhé kuzlo, na které potřebuje pomocníka. Potom to tam prosím Oh.